Srdečně vás zdravím a vítám u dalšího výkladu na leden 2024. Děkuji všem za přízeň a pojďme na výklad nejprve pro ženy. Také děkuji vám všem za sledování tohoto kanálu a pojďme na to. Já si nejprve vyložím pár karet, které budou společné jak pro vás, tak pro muže. Takže tady máme první kartu. Váška. Krásná karta. Pravda, předčí iluzi. K tomu si ještě doložím tři karty, které budou také společné pro vás a pro muže. A řekneme si ještě pár slov k té vášce. Tak, pár slov k té vášce přečtu jenom tady. Duch vášky je zde, aby vám připomnělo moudrost a pravdu, která je ve skrytých hříších neustále k dispozici. Moudrost a pravdu. Takže půjde tady o moudrost a o pravdu, což je vítězství. Pod tím je šestka hůlek. Ano, pravda vítězí. Pravda předčí iluzi. Zároveň, jako kdyby tady končila nějaká iluze vaše. Je tady pětka pentaklů. Na spodku balíčku je otočená čtyřka poháru, což jsou taky takové iluze. Osmička hůlek a otočená eso poháru. Možná, že ta pravda předčí ty vaše iluze o lásce, o naplněné lásce, o vašich snech. Uvidíme. Každopádně jakoby toto vše končilo. Se uzavírá a pravda vítězí. No, tak zatím je to moc hezká energie pro vás. Já si k tomu doložím ještě další karty. Na té šestce hůlek vždycky bývá většinou ten muž, ten voják na koni a tady je prostě žena. Shodou okolností. To jste vy. Tak, já si k tomu doložím další karty. Ano, jsou tady iluze. Sedmička pohárů. Iluze pod tou kartou jsou, to opravdu končí vaše iluze, které se týkají možná štěstí, možná lásky, nebo obecně iluze o všem. A je to v podstatě moc hezký výklad o tom, jak něco končí, co vlastně nemůže trvat věčně s tím, aby se to jaksi překlopilo do nějaké pragmatické roviny, protože to jsou opravdu jenom iluze, jenom z vaše zkreslené představy, které možná vycházejí z toho, že opravdu přemýšlíte teď a hledáte světlo na konci tunelu, ale možná, že jste ho hledali v těch iluzích, ale karty vám říkají prostě, zvítězí ta pravda, ne ty iluze. Na spodku balíčku je, ano, je zase ukončení. Čtyřka hůlek, to je ta pravda, to je ta radost, to jsou ty konkrétní vazby, konkrétní to, co stojí, ty kůly zapíchnuté do země, to je to pragmatické, to reálné. Ale vedle je věž, jako kdyby opravdu ty iluze o rodině, o vztazích, jako kdyby prostě měly teď končit v tom lednu a je tady otočena i královna pohárů. Je to vaše energie, taková ta energie na ruby. Trošku mi to i připadá, jako kdyby se vám úplně do té pravdy nechtělo se ponořit, jako kdyby jste měli pocit, že s těmi se ztrátou iluzí přicházíte o vše, o lásku, o sebelásku, o pocit nějaké příjemné emoce. Vezmu si ještě další karty na doplnění. Každopádně opravdu to, co tady končí, tak se týká iluzí. Končí vaše iluze, řekla bych, o vás samých, o vašich pocitech, o lásce, o tom, jak dokážete milovat, tak to vše v lednu teď končí a zvítězí ta pravda. Ale jaká bude ta pravda?
To tady ještě neuvidíme, to uvidíme až možná za ten měsíc, takže ještě si doplním těmi kartami. No, je tady otočená láska. Opravdu jako kdybyste v těch iluzích hledali naplnění té lásky a ne možná v té konkrétní podobě, v té fyzické. Otočený měsíc, no už to tady vidíme, otočený velekněz. Je tady dvojka pentaklů, uprostřed vám se moc do toho nebude chtít, do té pravdy. Vlastně bude to v tom lednu přebíhání z těch iluzí do té pravdy, ale nakonec prostě nám tady váška říká, že ta pravda nakonec zvítězí, ale v tom lednu to víceméně bude o tom přešlapování, co je iluze, co je pravda, protože mám pocit, že možná, že máte i trošku problém si ujasnit, co jsou iluze a co je pravda, takže možná, že tu pravdu poznáte podle toho, že to, co zvítězí, to, co tady zůstane, takže je to ta pravda. Na spodku balíčku je, jsem do toho desla, dvojka pohárů, otočená královna hůlek, slunce, pětka pentaklů. Opravdu se tady, ta karta už je tady po druhé, to, co se rozpadá, jsou ty vaše iluze, představy o lásce, o tom, kdo je blížní, kdo ne, kdo je dvojplamen, co vám karty radí. Král pentaklů, no, tak radí vám, že ta pravda se bude týkat tohoto muže. Král pentaklů je muž, který je usazený pevně, si sedí tady na svém trůnu, má rád jistotu, má rád klid. Já si k tomu ještě doložím další rady z druhé strany té vášky. Otočená desítka pohárů. Otočená pětka pohárů. Řekla bych, že i ten král pentaklů může být symbol pro tu pravdu, pro to, co je hmotné, co je jisté, co je tady, co je hmatatelné. Jo? To jsou ty pentakle. Pro někoho to může znamenat pravda zvítězí možná pravda vycházející z úst tohoto muže. Může to být dokoli. Může to být partner, přítel. Já bych řekla, že ten král pentaklů tady vystupuje spíše jako symbol té reality, té pragmatičnosti, té pravdy, to, co se dá uchopit, to, co není ta iluze, bych řekla, že s pomocí této mužské síly. Jinak opravdu budete trošku v tom lednu zápasit s těmi iluzemi, ale možná jako kdybyste tu pravdu mohli najít tady u toho muže, ať je to kdokoliv. Je to muž zemské znamení, velmi velmi už stabilní, uzemněný teď a tady, takže to je pro vás na leden. Já už vítám muže, máme tady společné karty, které jsou pro vás i pro ženy a je tady karta váška, pravda předčí iluzi. Přečteme si k tomu jenom pár slov. Duch vášky je zde, aby vám připomněl moudrost a pravdu, která je ve skrytých říších neustále k dispozici. Čili půjde tady o moudrost, o pravdu. Pod tou kartou pravda je zrovna karta šestky hůlek. Je tam zrovna znázorněna žena, ale dejte si tam sebe. Dost často tam bývá i muž na koni v jiných tarotových kartách. Tady je žena. Čili opravdu, chce se mi říct, ta pravda zvítězí a uzavře se svět vašich iluzí, vašich představ, které se prostě tady rozpadají. Na spodku balíčku je otočená čtyřka pohárů, osmička hůlek, otočené eso pohárů. Rozpadnou se vaše iluze o lásce, o vztazích, o emocích jako takových.
Pojďme si k tomu doložit dalšími kartami. Jakoby ta pravda ve smyslu pro někoho i moudrost. Moudrost se ukáže teď v tom lednu. Takže ano, je tady sedmička mečů. Už tady vidíme, čeho se ta moudrost bude týkat. Ta moudrost se týká císařovny. Císařovny je to žena, která je moudrá. Proto je císařovna, která má ten život poskládaný, věří si, má ráda nejen sebe, ale kohokoliv kolem sebe. Ale kolem této ženy je taková nepříjemná energie. Tady trojka mečů, sedmička mečů. Já si tam dám teda ještě pod tu císařovnu ještě jednu kartu. No, otočená osmička poháru, ano. Jsou to takové, téma je, že pravda předčí iluzi. Co je ta pravda? Pravda je, že je tady žena, císařovna ve své kráse. Pod ní je osmička poháru, což je energie, která znamená v této normální podobě odchod od někoho s těžkým srdcem, ale v té obrácené poloze jakoby neschopnost dokončit ten odchod, zůstat někde na půl cestě. Je tady zraněné srdce, ale mám pocit, jako kdyby to byly jenom vaše iluze. Je tady i karta velekněze. Ji takhle ukážu. To je ta moudrost. To je ta moudrost, to je ta pravda, která zvítězí. Já vás vlastně tady v tom výkladu jako vás úplně nevidím. Vlastně tady jde o tu pravdu, o tu moudrost. Je tady sice mužská energie, ten velekněz, ale možná, že to bude to moudro, které vy máte přijmout, ale vás tady vidím možná tady v té energii otočená osmička pohárů, nedokončený odchod, který může být ale i odchod té císařovny. Každopádně je tady, na mě to působí, jako kdyby ta žena, která je tady císařovnou, to, co se kolem ní děje, jako kdyby jí neohrozilo, naopak, jako kdyby posílilo její pozici. Sedmička mečů je energie, která není hezká, nemá pozitivní náboj, znamená to od někud prostě utéct, zdrhnout, změnit cíl. Možná, že ta energie kolem této ženy, že je vaše dílo, i ta trojka mečů, zablokované emoce, ale ta vaše iluze je kde? Já si tam teda ještě musím dát jednu kartu. Co je ta vaše iluze? Co je ta vaše iluze? Si to dám sem. No, točená dvojka poháru. Já bych řekla, že ty karty, co jsou tady na stole, že to je ta vaše iluze, že že jsou zablokované emoce, vylité emoce. Já si k tomu ještě doložím jedním balíčkem. Na spodku balíčku je smrt, transformace, něco končí, otočená šestka hůlek, to je vlastně prohra. Otočená osmička pentaklů. Možná, že ty vaše iluze, že nevidíte to, co se skutečně děje, že toto jsou opravdu ty vaše iluze, ty karty, které tady jsou jakoby halabala, čili zraněné srdce, nemožnost odejít nebo zůstat na půli cestě, jako mi zpočátku mít chuť odejít od energie této ženy, pak se zastavit,
pak mi zraněné srdce. Jestli to je energie vaše nebo té ženy, já úplně tady nevidím, ale doufám, že nám to řekne další balíček. Každopádně to, co je kolem té ženy, jí prostě neohrozilo. Jo. Je tady, možná, že to bude ta vaše iluze, že máte pocit, že tato žena, která je tady v roli císarovny, že se nedá ničím ohrozit, ale hned se podíváme na to. Co jsou přesně ty vaše iluze? Každopádně toto všechno končí a ta pravda zvítězí. Ta pravda je, je tato žena. To je taková čistá tady energie císarovna. Jo? To je ta pravda, že možná tato žena má pravdu, ta císarovna, že možná to bude ta pravda. A že ty vaše iluze, to co je kolem, že to jsou iluze, uvidíme. Pojďme si dodat další karty. Je tady hvězda. Otočená dvojka mečů. Otočená nerovnováha. Královna pentaklů. Mhm. Je tady ta energie císarovny podruhé. Královna pentaklů je v podstatě taková zmenšenina císarovny a vedle je otočený král pohárů. Pod tou kartou velekněze. Možná, že ta pravda zvítězí ve smyslu, že ty věci nejsou tak, jak vy vnímáte jako král pohárů otočený. Je to energie velmi labilní, nevyrovnaná. V podstatě ty emoce, možná, že ta iluze je o tom, že se domníváte, že nejste schopen nabídnout lásku, že nemáte žádné emoce, že jsou zablokované emoce vůči této ženě. Řekla bych, že ta iluze se nám tady ukázala v této kartě otočený král pohárů, že že si představujete nebo myslíte, že nejste schopen v podstatě lásky, nejste schopen nabídnout pohár. Jak jsem říkala, ta zmenšená císařovna je královna pentaklů, je tady pár. Čili jako kdyby toto všechno byly vaše iluze, které se týkají teda jenom vás, toho otočeného krále poháru, ale kdo tady je pravdivý, to jsou vlastně ty pentakly, to jsou ty zemské energie tady těch dvou karet, kdy ta žena stojí pevně nohama na zemi, je to jak ta královna mincí, tak ta císařovna, což je hodně podobná energie, vnímám to jakoby jednu osobu. Na spodku balíčku, no, tak je tady král pentaklů, takže je tady opravdu pár, ale ta vaše iluze je o tom, že možná se domníváte, že nejste schopen lásky k této ženě, že tam jsou zablokované emoce, zraněné srdce, jak u vás, možná, že si myslíte, že i tu ženu to nějak ohrozilo, ale ta žena tady prostě je, ona je tady jakoby zdvojená ještě, silná, stabilní. Jestli se kolem něco ní dělo bolestivého, tak to ona ustála, jo. No, tak je tady, už to tady máme. Je tady ten ďábel, to je ten otočený král poháru se svými iluzemi o sobě samém, o svých iluzích. Pod tím ďáblem je soud. Ale toto vše prostě končí. A ty deziluze jsou tady v té kartě otočená sedmička poháru. Pod tím je otočený svět. Opravdu je to taková vaše nezdravé nastavení citů, vaše iluze o tom, jak fungují emoce, jak funguje vztah vás k této ženě. Ta císařovna může být i model vlastně energie ženy matky, která svým způsobem mohla mít vliv i na to, jaký teď vztah máte k partnerce královna pentaklů. Ale já to vnímám jakoby silnou, stabilní ženskou energii, která tady je. A mám pocit, že to je ta pravda, že to je ta pravda, že to je ta fyzická síla ženy císarovny a té královny pentaklů. Jsou to ženy, které se postarají, které jsou stabilní, které
stojí oběma nohama na zemi a ta vaše iluze, si bych řekla, že to je iluze, nezdravá iluze o sobě samotném a o tom, jaký vy máte vztah k této ženské energii. Ať už je to dvě karty v jedné, nebo opravdu dvě postavy, jako žena, matka a partnerka, nebo žena, která je teď vedle vás. Co vám karty radí? Čili váška pravda předčí iluzi a ta pravda je tady prostě v těch dvou kartách těch žen, císarovny a královny pentaklů. Co vám karty radí? Slunce. Pravda vítězí, no. Pravda vítězí. Sedmička mečů je ta karta už tady podruhé, já to ukážu, je to karta, která nemá pozitivní náboj a znamená opravdu od někud zdrhnout, utéct, změnit cíl, ale je to také o odvaze. Pro vás to možná bude znamenat opravdu utéct od těch iluzí směrem k té pravdě a k tomu je také potřeba odvahy. Odvahy se podívat pravdě do očí, ale prostě tady máme pravda vítězí. Ještě jednu kartu jako radu. Trojka pentaklů, ano. Je to nový začátek, je to o spolupráci, je to učit se něco nového. Je to pořád téma pravda, čili pracovat na tom, aby iluze zůstaly iluzemi, aby ta pravda zvítězila. A řekla bych, že je to šance vlastně začít budovat něco nového. Jsou to zase ty pentakle. Jo. Trojka pentaklů je opravdu o tom učedníkovi, o tom učit se něco nového, zase stát na té zemi. Není to o těch iluzích, čili i na spodku balíčku tady vlastně byla karta smrti, transformace. V tom lednu budete mít prostě možnost udělat změnu ve svém životě, čili přijmout tu pravdu, jaká je, přijmout i to, že jsou tady iluze, které si vytváříte sám vůči sobě a mít na paměti, že to, co vám říká ta váška, že pravda zvítězí. Tak mějte se.